Ahoj, jmenuji se Veronika, vítám vás u mého tohle videjka. Dneska si povíme základní inflace. Co to vlastně inflace je? Všechno okolo nás je drahý. Tak si to rozebereme. Pojďme na to. Inflace vlastně překročila 16%, což bylo vlastně v roce 1993. Inflace v dnešní době každý pociťujeme, jako je zdražení jídla, energie, bydlení a všeho. Takže ta inflace je vlastně celkově hlavní důvody, proč je všude draho. Cena potravy, například mouka, podražila o 64,6%, maso o 51,9%, mléko o 41,2% a vejce dokonce 33,8%. Takže když si vezmete vejce, teď v dnešní době jsou dost drahé za 175 Kč a možná cena i stoupne kvůli tomu, že se vybíjá slepice, vybíjá se vlastně všechno okolo něj. Slepice se musí zavírat do kurníku a ty pádem přestávají snášet. Může za to válka na Ukrajině? Ano, může za to válka na Ukrajině, prostě protože pšenice se dováží z Ukrajiny. A za to, že Rusko sebralo pšenici, tak vlastně se nemůže dostat do Evropy a tak pádem všechno pečivo se musí zražit. Zvyšování úroku hypoték. Zvyšování úroku hypoték bylo v roce 1999 5,75%. A tento rok se zvýší o 6 až 7%. Takže se neoplatí vlastně ani kupovat baráky, neoplatí se investovat do baráctví. Nemůže se ani moc stavět. Příklady. V roce by splácel ten člověk, řeknu vám prostě příklad. Člověk by měl splatit 11 088 v minulém roce, v dnešní době. Je to 16 855 korun, takže pádem je to dost drahý. Zvýšilo se třeba o 6násobek celkového. Je nejvíce zranitelný, tak je to senior, zdravotní postižení, důchodci a všichni okolo nás, ty, kteří pracují a berou málo peněz. V červnu se zvedla všechna starobní invalidní důchod o 8,2%. Potom je to starobní důchod, který se zvedl o 699 korun, což důchody se zvýšily 1017 korun, což tedy je o 5,2%, záleží je který. Jinak se ročním příjmem ještě na matky s dětma vlastně jsou, že zvýšili 5200. A co se týče nemocných lidí, tak vlastně celkově postižení, to se ještě asi bude jednat, tak jsem zvědavá, co vláda Fialová prostě udělá. Ale věřím tomu, že prostě za tím 99% všechny peníze na Ukrajinu, takže lidem nezůstane v dnešní době nic. Když se zražování zastaví, těžko říct, ale analytici prej očekávají až v červnu, kdy se zvýší 17 nebo 18% inflace. Takže to ještě není zdaleka jasné, jestli se to v červnu změní nebo nezmění. Další věc. Jak je na tom čere mezi státy? No,
To by mě dost zajímalo. Tak jsem zjišťovala některé informace, že v Polsku je 0,% na jídlo, jo. Ale což tady máme inflaci dost velkou. A taky některé státy byly na tom velmi dobře a lépe. A vlastně po Estonsku a Litvě jsme první stát, který je nejdražší. Takže se máme vlastně co těšit. Nejméně zražovali, pokud vím, ve Francii a na Maltě, jo. Tam snižovali inflaci o 5,4 měli, nejnižší. A jinak nejvíce postižený jsou východní státy, tež, kde je 7,4% víc drahé jídlo, drahé energie, drahé všechno. A další věc, co jsem včera nebo tak celkově četla, že dokonce i Maďarsko zdražilo i 40 násobek jídlo. Takže vlastně inflace je všude kolem nás. Jestli člověk chce koupit něco pěkného, tak zaplatí dvojnásobek. Takže těžko říct, Fialova vláda by měla s tím aspoň něco udělat a nic jiného. Tak děkuju moc za slednutí toto videjka, udělala jsem ho trošku zrychleně, abych vám něco trochu k tomu povyprávěla. A budu ráda za veškeré komentáře nebo lajky, nebo jak se vám to video líbilo, nebo já nevím. I odběr mi pomůže, ale prostě budu pokračovat dál v videí o politice, dál se o to budu zajímat, takže se máte na co těšit. Zdravím a mějte se pěkně, pláhově. Ahoj.